Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Neviditelná ruka trhu. To je slovní spojení, které u nás proslavil a docela zdiskreditoval jeden slavný politik 90. let. Jak přesně to funguje? Jak má fungovat biznis? Je možný model win-win? Spokojenost na obou stranách? A nebo prostě, aby někdo vydělal, někdo jiný musí prodělat? Jmenuji se Petr Horký a vítám vás u mě na Houseboatu, ať už jste na YouTube, anebo na podcastových audioplatformách. Klikněte si na odběr, pokud vás bude dnešní Houseboat Talk bavit, dejte mi like a pozvěte přátele. Pokud chcete video i audio s bonusem a bez reklam, podívejte se na www.herohero.co/Petr Horký. Dnešním hostem je profesor ekonomie Josef Šíma, bývalý rektor Cevro institutu. Seberte odvahu a pojďte si poslechnout, jak lze přistupovat k divokým devadesátkám u nás, jak chápat neviditelnou ruku trhu a další témata, před kterými se v ekonomických debatách často utíká. Cesta proti proudu se jmenuje kniha nebo knižní rozhovor, který vede Monika Rybová s profesorem ekonomie Josefem Šímou. A ta kniha mě dovedla k tomu, že jsem usiloval o to, abyste přišel za mnou na Houseboat. Pane profesore, díky, že jste mé volání vyslyšel. Buďte pozdraven. Je mi potěšením. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Vy jste profesorem ekonomie na Metropolitní univerzitě Praha a jste vedoucím katedry na tomto ústavu mezinárodního obchodu. Říkám to správně. Říkáte to výborně. Takže se spolu můžeme bavit i o nějakých jako konkrétních věcech, třeba české ekonomie, ale i o nějakém jako širším pohledu na svět. Nebude to vadit. Zkusíme to, uvidíme, jak to dopadne. Výborně, dobře. Co jsem to tak četl, vy se k tomu i otevřeně hlásíte, tak vy jste zastáncem rakouské ekonomické školy. Je to tak. A spousta lidí, když se řekne rakouská ekonomická škola, pokud teda vůbec ví, co si pod tím představit, tak řeknou takový, jasně. Klaus a takový to všechno se to řídí samo, žádná odpovědnost, žádná morálka, to je mi pěkný, to tady nechcem. Asi byste to úplně nezdílel, tuhle interpretaci. No ono je to vlastně tak trochu úplně obráceně, protože mě přišla už za dob studií a ona rakouská škola a autoři s ní zpětí zajímavý právě, protože nechápali ekonomii jako nějakou úzkou technickou disciplínu, ale že zachovávali její vlastně humanitní rozměr, tak jak ta ekonomie, jako politická ekonomie vznikla, tak jak o ní psal Adam Smith, způsobem, který byl srozumitelný každému tehdy a stále se to dá číst a pořád se z toho můžeme učit, tak ti slavní autoři rakouské školy, což vlastně byli autoři, kteří žili v našem geografickém prostoru ve Vídni, v Praze, tak oni tu ekonomii zachovávali takto široce pojatou. A proto ta díla velká, která jsou ve své podstatě obhajobou tržního řádu, jsou dodnes čtená nejenom ekonomy, ale právě i lidmi, co je zajímá společnost obecně, filozofy a právníky a kýmkoliv, kdo zkrátka chce rozumět tomu, proč se ta společnost okolo nás vyvíjí tak, jak se vyvíjí. No, vy jste včera na Vyšehradském fóru, což už v dnešní době je fakt taková jako asi největší akce, ve které se v kontaktu s veřejností hovoří o ekonomii a o stávající situaci ekonomie třeba nejen u nás, ale i ve světě, tak jste měl přednášku, která se, já asi neřeknu přesně ten název, budu to parafrázovat, morálka a etika ve světě ekonomie. Jako opomíjené základy tržního řádu. Tak, to navazuje na to, co jste v úvodu řekl. Jak to jde dohromady? No, já když se podívám okolo sebe, tak mám takový pocit, že to obecné vnímání lidí, kteří podnikají, je trošku a někdy velmi negativní. Že zkrátka takové ty jako základní koncepty jako zisk, jako podnikatelský úspěch, tak oni získávají děsně negativní konotace a to může být a je to špatně, protože ono to opravdové podnikání, ne takové to politické podnikání, kdy jako někdo usiluje o dotace a lobuje a manipuluje právním prostředí ve svůj vlastní prospěch, ale takové to podnikání, kde jeden člověk druhého zaměstná ve své firmě jako zaměstnance, nebo když člověk přijde s produktem, který někomu druhému prodá a on si ho s radostí koupí, tak to jsou všechno situace, já jsem to včera jaksi ilustroval na příkladu, kdy my končíme to setkání s tím druhým člověkem, ať už je to ten zaměstnanec nebo ten kupující, s tím, že si vlastně někdy obrazně a někdy doslova potřeseme rukou a řekneme děkuji.
Mm-hmm. A to je vlastně hrozně pěkný. Protože v tomhle vztahu je mnohem víc než nějaký obchod. V tom je respekt vůči tomu druhému. V tom je nějaké očekávání, že třeba na ten náš dobrý, na tu naši dobrou zkušenost bude navazovat nějaká další. Čili je tam jako budování něčeho, co ve svém souhrnu je jako velké množství stávajících a budoucích děkuji situací, a tomu my obecně říkáme růst životní úrovně a lepší život. Já mám pocit, že totiž u nás, anebo nevím, jestli, ale myslím, že to je asi hodně spíš u nás, že to je nějaké, jestli po 30 letech od revoluce to jde říct, reziduum ještě po komunistickém světě, kde se bere takové to, aby někdo zbohatl, někdo jiný musí schudnout. Aby někdo měl prachy, někdo o ty prachy musí přijít. A s tím to není úplně konzistentní s tím, co říkáte. Tak to byl včera můj první slide, když jsem tam měl obrázek plakátu filmu Vlk z Wall Street, mm-hmm. a hovořil jsem o mýtu, kterému velká část lidí věří, a to je přesně to, co říkáte, že když jeden má víc, druhý musí být míň. Ale ono je to, a to právě velcí ekonomové už před 250 lety vysvětlovali, ono je to jinak. Ono už kvůli tomu, že oba děkují v těch situacích, mm-hmm. tak to znamená, že oba jsou na tom lépe, že oba mají víc. Ale ono je, uznávám, je to trochu protiintuitivní, protože lidé mají pocit, že někde nějaký jako koláč jeden a že když někdo si z toho kus ukousne, tak už tam ten kus není. Ale tak to není. Lidé, nebo my máme trhy proto, aby lidé na těch trzích objevovali, jak s někým druhým spolupracovat. A díky té spolupráce si zlepšit mm-hmm. život, jak já, tak ten druhý. Takže kdybychom spolu my dva obchodovali a vy byste mi něco prodal, tak já vám dám peníze, které představují nějakou hodnotu, ale získávám produkt, službu, něco, co pro mě představuje takovou hodnotu, že ta hodnota je pro mě asi o něco vyšší než ty peníze, jinak bych je za to nedal. A v ideálním případě jsme oba spokojeni. A já to mám obráceně, ekonomové tomu říkají, že máme inverzní pořadí preferencí. A právě to ukazuje na to, že my se musíme na ten svět dívat ne jako mechanicky, ale jakoby subjektivně očima každého jednoho z nás, že stejné dvě věci, které na tom světě jsou, mají pro nás opačnou hodnotu, jako je mm-hmm. pro jednoho větší, pro druhého menší. A proto pouhý, jako technicky řečeno, transfer vlastnického práva nebo transfer nějakého kusu vlastnictví od jednoho vlastníka ke druhému nám zvyšuje životní úroveň. Nic nemusí být nutně vyrobeno, stačí, když ty věci, které jsou, se dostanou k těm, kteří si jich cení více. Mm-hmm. To je základ ekonomie. Tedy spokojenost na obou stranách je základ ekonomie. Ne to, že já jsem šejdíř, přefouknu cenu, podfouknu kvalitu, něco vám nakecám přes reklamu, vy to koupíte, haha, já jsem se napakoval. Toto není živoucí ekonomický model. Ne? Ekonomové hovoří o obou straně výhodné směně, nebo někdy o hře s pozitivním součtem. Ale jednoduše je to stále to staré dobré, děkuji, přijďte zas. Jde to vztáhnout až tak daleko, a to budete vědět vy, jestli se to historicky ukazuje, že jestliže se na tom trhu začne objevovat příliš mnoho těch vychytralých, samozřejmě vždycky jsou nějací zlodějíčci, kšeftáčci, takový ti prostě nedobří, že když se jí začne objevovat příliš mnoho, že celkově ten trh začne kolabovat? No to je určitě pravda, proto už u zrodu té disciplíny ekonomické lidé jako Adam Smith říkali, že ta neviditelná ruka, my říkáme trhu, a on říkal boží prozřetelnosti, bude dobře fungovat jenom, když v té společnosti bude někdo, kdo bude tu společnost, té společnosti odstraňovat parazitické chování. Mm-hmm. To znamená, zabrání tomu, aby někdo mohl dát ruku do kapsy někoho druhého a bez jeho souhlasu si něco vzít. Mm-hmm. A Smith se domníval, že tohle má a musí dělat stát, byl tedy, to je v té jako politické terminologii, klasickým liberálem, kdy říkal, tohle je strašně důležitý, chytat ty podvodníky a zloděje a agresory. A když je ale pochytáme, nebo čím víc jich pochytáme, tak tím více se budeme díky těm směnám, tomu obchodu, posouvat výše v kvalitě života. A já myslím, tohle platilo tehdy a platí to pořád. A je potřeba to připomínat, protože když na to lidi zapomenou a budou mít pocit, že všechno je konflikt, válka, přetahování se o něco, tak to špatně dopadne. Ekonomové říkají, ty vztahy mezi lidmi jsou harmoniemi. To je harmonický vztah
my jeden druhého potřebujeme. Mm-hmm. Ten, kdo vyrábí, potřebuje někoho, kdo si to od něj koupí. Ten zaměstnavatel potřebuje toho zaměstnance. To není, že jeden druhého vykořisťuje, tak jak to viděli marxisti. Tam není konflikt, tam je symbioza. To je pravda. Ale když se vrátím opravdu jako na začátek průmyslové revoluce, tak mnohdy ten model takový skutečně byl. Přece vznikaly monopoly, které byly naprosto nemilosrdné, naprosto tvrdé, bezcitné. Vznikaly situace, kdy opravdu ti dělníci mnohdy byli rukojmím majitelů těch fabrik. Nebo to jsou jenom prostě zase marxisticky vytržené konkrétní malé zlomky. A jinak byste řekl, že prostě od začátku to takhle dobře fungovalo? Já myslím, že spoustu toho, co my máme představu o tom, jak fungoval svět v době průmyslové revoluce, takže je naprosto historicky špatně. A že samotní historici se posunuli za poslední půlstoletí k tomu, aby vyvrátili takové ty představy, že kvalita života dělnictva klesala. Mm-hmm. Protože ten a důvod, proč to se po dlouhá desetiletí, jako jsme se na to dívali špatně, nebo jsme tomu dobře nerozuměli, byl to, že ona samozřejmě ta jako bída před 150 lety a 200 lety byla veliká. A ona, ta průmyslová revoluce, vlastně způsobila, že ta vesnická chudoba, o které lidé ve městech nic moc nevěděli, ona se přestěhovala do měst, jak ti lidé šli za prací. A najednou to v nich jako budilo ty pocity, které pak, jak jste vlastně trochu popsal, že se tam dělo něco jako nepatřičného, že těm lidem, že ten život jejich je strašný. On sice, obzvláště dnes našima očima, byl jako velmi neuspokojivý. Ale v porovnání s tím, co bylo předtím na tom venkově, ten hlad a ta nejistota, ne, špatné počasí, neurodí se, nebudeme mít co jíst, tak to bylo pořád vylepšení. Já přemýšlím, ekonomicky bych s vámi asi souhlasil, filozoficky tam pak samozřejmě vstupují takové ty věci, které ale nejsou předmětem naší dnešní debaty, to respektuji. Nakolik člověk mohl být třeba i ve větší chudobě spokojenější, pokud žil v jakémsi aspoň jakémsi takém souladu s přírodou a v nějakém režimu a prostředí, kterému bylo blízké, když to mnohdy to město sebou nese tu vyděděnost, tu samotu uprostřed davu a podobně. Ale to jsou jako neekonomické hodnoty, které dneska nepostihujeme tou naší debatou. To má odpověď na jako takováto dilema. Je ta, že jako v okamžiku, kdy ti lidé mají svobodnou vůli opustit ten zdánlivý ideál na venkově a opustí ho, no tak jako co já tady jako z druhého konce světa mám si o tom myslet jiného, než že oni projevili nějaké své rozhodnutí. A vlastně i toto bylo hodnotové rozhodnutí. Řekli si, hodnoty, které mám na tom statku nebo na tom malém stavení, opouštím ve prospěch hodnot, které věřím, že dosáhnu přesunem do města. A vidíte, ten problém, ten existuje samozřejmě dnes. Dnes bychom taky mohli žít někde v lesích, v horách a nežijeme. Jako lidé si volí alternativu, která jako v nějakých ohledech jako přináší změnu, která není úplně pozitivní, ale oni si ji volí proto, že tam je nějaké jiné ohromné pozitivum, jakože třeba najdou lepší práci, jakože třeba mají kulturní výhody a tak dále. A takže já bych nad tím moc nemoralizoval, já bych se, a to vlastně ekonomové vždycky dělají, že se snaží dívat na ten svět těma jako očima při vědomí, že každý z nás jsme jiný. Někdo může jako být spokojený v sídlišti na proseku a někdo radši na houseboatu. Jo, a je úplně čistý to, co se opíráte, že ve finále čin toho člověka ukáže, jaká hodnota je skutečným motivem. Tak, já to nehodnotím. Zase v té jako ekonomii tomu říkáme nějaké projevené nebo demonstrované preference a my se jenom díváme, co ti lidé dělají a respektujeme ta jejich rozhodnutí. To je všechno. Vy jste zmínil to slovní spojení neviditelná ruka trhu nebo neviditelná ruka prozřetelnosti. To je obzvlášť v naší zemi už jako dostatečně zprofanovaná jako věta. Jak vy ji vnímáte? Fakt je to nejlepší, když to je tak, že ten stát se stará jen, aby byly dodržované zákony, aby se teda fakt jako nekradlo a jinak to nechat úplně být, ať se to všechno jako jede samo. Já zkusím vysvětlit, co se pod tím myslí. Protože ono, to šermování těmi pojmy někdy je nebezpečné, když lidé přesně nevědí, jako co to má vyjadřovat. Je to samozřejmě nějaká zkratka, ale já myslím, že ta zkratka je velmi smysluplná a aktuální. A odkazuje na jednu zajímavou věc. Že sice my jsme zvyklí z rodiny, z domova, že řád v naší rodině typicky vzniká tak, že jsou tam třeba rodiče a ti rodiče
říkají dětem, co mají dělat. Že mají ráno vstát, že půjdou do školy, že si mají napsat domácí úkoly. A že, tedy my vyrůstáme v řádu, který je ze zhora vytvořen a organizován. Zatímco, a takových typů toho, příkladů takového řádu jsou spousty. Ale Adam Smith v těch svých knihách na konci 18. století řekl, že ona může být i jiná, může být i jiný typ řádu. A sice řád, který bude vyrostlý ze spoda. A manifestoval to, nebo ukazoval to na takových příměrech, a my to můžeme ještě jako zjednodušit. A představte si, že by přiletěli Marťani a teď by se dívali na ten náš svět. A teď by viděli, jak ráno brzo lidé vstávají, řídí si budíky, jdou do práce ve 4 hodiny, začínají péct chleba, pak ho někam vozí, tam za 2 hodiny poté přicházejí lidé a ten chleba si kupují. Ono to vypadá, jako kdyby to někdo všechno vymyslel. Kdyby někomu říkal, ty teď musíš vstát, ty musíš dovést mouku tam, ty musíš zapálit peci, ty musíš procházet tady okolo a ty si musíš tady o toho. Ale on nikdo takový, nikdo chytrý nahoře, kdo by tohle všechno vymyslel a zorganizoval, není. Ty lidi vstávají, protože oni sami chtějí. Ono to vypadá, jako kdyby to někdo řídil, jako kdyby to nějaká jako viditelná ruka nějakého plánovače řídila, ale ona taková není. A to je smitovská neviditelná ruka trhu. Ono to je organizované, on je to řád, ale ten řád se vytváří jakoby sám tím, jak každý jeden z nás se rozhodujeme, co ten den budeme dělat. A když se nad tím zamyslíme, no tak ten jako stroj té naší spolupráce, ty miliony těch aktivit, co každý jeden děláme při tom všem, že každý jsme jiný, to je fascinující. Jakože ten někdo, kdo by tohle vymyslel, by musel být jako fakt bedná. A ono to stejně jako vzniká samo a my si toho jakoby nevážíme, protože se nad tím ani nestíháme zamyslet a bereme to jako samozřejmost. No, já tomu rozumím, člověk, ten, který vstává v ty 4, tak myslím, že v drtivé většině samozřejmě brblá a nechce, ale ono to zkrátka je způsobeno s tím, že v nějakou hodinu někde ten chleba a ty rohlíky být musí, aby se to prodalo, tak ta pekárna to v nějakou dobu musí vyvést, aby to stihli vyvést a takhle se to odpočítá až po to zkrátka, že se vstát musí ve 4. A na konci tam je ještě to pěkné, že vyjdete po ulici, teď máte chuť na ten chleb nebo na ten krupa rohlík a říkáte si, no tak kde tady někde a na prvním rohu před váma vejdete do obchodu a za prostě 8 korun si koupíte nějaký pěkný velký křupavý rohlík. Že on tam na vás čeká. Jo. To je zázrak, jako jak se tam dostal. Jako kdo ho tam jako dal, proč tam je. Jo. To není samozřejmé. A my si to uvědomíme, že to není samozřejmé v okamžiku, kdy se podíváme do zemí, kde ten tržní řád zabili, kde ho snažili se nahradit nějakou jako centralizovanou strukturou. A tam to typicky skončilo tak, že tam ten jako rohlík nečekal, že tam byl hlad. Mnohdy říkám takový příklad, že ve Venezuele, která je jako vlastně země s největšími zásobami ropy na světě, tak před nějakou dobou tam snědli zvířata v zoologických zahradách, protože nebylo maso. Prostě ta kvalita našeho života není samozřejmá. Ona na něčem jako je vybudovaná a jádrem toho našeho systému je pár věcí, jakože respekt soukromému vlastnictví, jako respektování dalších druhých lidí, svoboda podnikání, jako svoboda směny a tak dále. Že zkrátka spousta lidí ráno vstává a něco vyrábí, spíš než aby někde stála s nataženou rukou a čekala, že jim někdo něco dá, protože na to mají právo, protože oni jsou jako hrozně důležití. A nám se to dnes jakoby posouvá. Jako s tou nataženou rukou přibývá. A proto myslím, že je potřeba jako obhajovat všechny ty staré dobré principy, které tak trochu byly ve vzduchu na začátku 90. let, jak jako se vidělo, že ten socialismus je nefunkční. A lidé začali a museli přemýšlet trošku, jako jaká je tady ta alternativa. Ale tenhle ten jakoby reformní, protržní étos vyprchal. No a dnes jsou to takové závodění v tom, jako který politik co komu slíbí. To je prostě strašně nebezpečné. Souhlasím, že určitě jsou tu závody v tom, co tady politik slíbí a že to je strašně nebezpečný. Souhlasím s tím, že přibývá těch s tou nataženou rukou a že to je taky strašně špatně. Ale potřeboval bych se s váma ještě dotknout několika momentů. Někde přece jako ten úplně otevřený, ten úplně zcela liberalizovaný prostor
není stoprocentně soběstačný. Prostě trh neumožní, aby se postavila asfaltka do úplně vzadu vzdálené opuštěné vesnice. Mnohdy sociální služby jsou věci, které nevygenerují zisk tak, aby pokryly všechny potřebné, ale spíš by byly výdělečné třeba jenom v oblasti velkých měst. To je určitě otázka, kterou slýcháte často. Tam někde pak asi musí nastoupit právě nějaké řízení, nějaký pokyn zhora. A teď vidíme, už jak vám jako ta hlava vrtí. A ten řekne, ne, budeme to třeba dotovat, přemýšlím, jestli to nevyvolá opět jako negativní reakci, aby se jezdilo s autobusem třeba i tam s dopravními linkami, aby, já nevím, sociální služby fungovaly i tady. Co odpovíte na tuhle situaci? Já myslím, že tady zase nám je trošku vodítkem historie. My musíme ne jako tak spekulovat o tom, jak by to nefungovalo, ale my, když se podíváme mnohdy do minulosti, tak vidíme, jak ty věci jako byly dříve. Když se třeba podíváme na historii budování silnic, tak my vidíme, že silnice byly stavěny soukromým sektorem. Když se podíváme na to, jak vypadaly sociální služby před postátněním sociálních služeb, tak vidíme, že byly. Že to vlastně dnes často voláme po nějaké jako spolkové činnosti, rozvoj občanské společnosti. To je to, co ti lidé dělají, když chtějí projevit jako dobrou vůli a chtějí pomoci lidem, kteří bydlí vedle nich. Jako druhá polovina 19. století i v tom našem tady prostoru byla plná těch nejrůznějších spolků, kdy lidé dbali o, a někdy to bylo profesně, v některých zemích to bylo národnostně, prostě to existovalo a my si musíme vlastně uvědomit spíše jako to, že v okamžiku, kdy stát vyhlásil, že se o tyto věci bude starat a jakoby znárodnil ten sektor, tak zničil všechny tyhle ty jakoby alternativy, které tam byly, existovaly a vyrůstaly ze spoda. Stejně tak, jako když stát řekne, že lidem bude dávat penze, tak zničí jako alternativy poskytování penzijního zabezpečení. Takže tady je něco, v té ekonomice to by říká nějaký efekt vytlačování, že v okamžiku, kdy dáte tu státní a ještě mnohdy jako zdarma alternativu, no tak pak jako to, co tam vedle toho nic jiného nevyroste. Jasně, vypne se aktivita, protože je zbytečná v tu chvíli. No a pak, ono to na začátku vypadá, že to je báječné, že lidé mají jako něco zadarmo, ale při tom poskytování státních služeb typicky není žádná konkurence, takže to, co začne v nějaké kvalitě, tak postupně ta kvalita toho se zhoršuje, protože proč by se zlepšovalo. A vypne se jakoby ten mechanismus, to je jako adaptace, přizpůsobování, zlepšování, no a to pak jako dlouhodobě jako způsobí třeba to, co máme dnes tady, penzijní systém, který má podobu vlastně pyramidové hry. To je normální letadlo, to funguje jenom tak dlouho, dokud je jako hodně těch nových příchozích, kteří teď nejsou. No a jako umíte si představit vlastně horší situaci, než kterou máme teď, kdy miliony lidí jako uvěřili tomu, že se o ně v budoucnosti někdy někdo postará. Vyply se ty alternativy, no a najednou všichni jsou obětí toho státem organizovaného letadla. Té pyramidové hry. Prostě to je to nejhorší, co se může stát. A teď jakoby záchrana těch důchodců bude fungovat tak, že vláda řekne, no tak my musíme zvýšit daně, zvýšíme příjmy, abychom mohli jako splnit to, co jsme slíbili. Ale to znamená, že vlastně stát sahne do kapes jako dětem a vnukům těch lidí, co jsou v tom důchodu, sebere jim to části z toho nechá a pak to dá těm lidem, že je to úplně jako zvrácené. Na to i ten rozpočet má prostě nějakou hranici a větší už pak nebude a to se jednoho dne naplní a co potom? Čili, že někdy se říká, že ty trhy by něco jako třeba nedokázali tak úplně, jak bychom si v dokonalém světě uměli představit. No ale tam je na těch trzích je spousta takových jakoby užitečných zpětných vazeb, že se třeba jako neprodukuje to, co nedává smysl. Zatímco, když stát na něco vydává peníze a dává to zadarmo, tak nepozná, jestli to má nutně. Takže ty trhy jsou zkrátka dynamické a umí dodávat i věci, které dneska často jako nedodávají, i když víc a víc, jako třeba sociální služby a jako třeba že budují infrastrukturu a tak dále. To vůbec nejsou věci nějaké jako jasné, že tady se ukázalo, že to nefunguje. Naopak, my jsme ztratili představivost, protože jsme si zabili tu viditelnou alternativu tím, že se ty sektory postátily. Rozumím tomu a souhlasím, že vlastně ve chvíli, kde v místech, kde zmizí trh, tak vlastně je devalvovaná nutnost, potřeba, puzení, touha.
A ve chvíli, kdy vypneme, tak ona jen tak sama nenaskočí. Spíš tam pak přijde ten pohled toho nároku a já pak jenom kritizuji, jakým způsobem ten můj nárok někdo jiný naplňuje nebo nenaplňuje. A můžu to aplikovat až do takové míry, že samozřejmě v tom 19. století, když se stavěly ty silnice a rozvíjela se železnice, tak samozřejmě se první stavěly ty páteřní, ty nejvíc frekventované cesty a až potom se to začalo doplňovat a chápu to správně, podle toho, co říkáte, že na těch pak teda zapadlých vesničkách a podobně prostě vznikl spolek, místní se složili a sami si tu silnici zaplatili, protože ona by sama jako biznisově to nevygenerovalo. A když se potkává ten osobní zájem a potřeba těch lidí s tím biznisem, pak je to funkční. Pochopil jsem to tak, jak to máte na mysli? To, jak se to konkrétně dělalo, bylo v různých zemích různé, ale jako ta podstata je pořád stejná. Jestli má existovat silnice z jednoho místa do druhého, tak to musí dávat nějaký ekonomický smysl. Tak to musí přinášet nějaký prospěch té komunitě. A pak je na té komunitě, aby vymyslela nějaký způsob, jak se dostat k tomu prospěchu, který vznikne, když tam začnou po té vybudované silnici třeba jezdit lidé. A dnes my vidíme, že a tomu se vlastně někdy říká, že je to jakoby problém budování veřejných statků, no, poskytování veřejných statků. Něco, co má takový jako široký prospěch pro celou komunitu. A my dnes máme vlastně o hodně lepší, jsme v hodně lepší situaci než před 200 lety, protože máme moderní technologie. A my vidíme v té, jak se moderně říká, sdílené ekonomice, jak prostě některé věci se lépe domlouvají mezi velkými skupinami obyvatel. My vidíme, že konec konců ten crowdfunding jako využívá i ukrajinská armáda, že zkrátka lidé se složí na nějaké věci a existují mechanismy a to je pak úkol pro ty jednotlivé jako aplikace, jak zajistit, aby se lidé nedostávali do pozice černého pasažéra, aby jako všichni měli stejnou motivaci přispět a nečekali, až to udělá někdo jiný a pak jenom využívali to. A je to hrozně zajímavý a vlastně fascinující směr v moderní ekonomii. Máme o tom spoustu zajímavých knih, jak dnes jde jednoduše překonávat ten problém černého pasažerství. A to ve svém důsledku pak jakoby zachovává kontrolu toho, že ty věci, které se staví, které jsou poskytovány ne pro jednoho, ale pro nějakou komunitu, dávají smysl. Protože ono není nic jednoduššího, my to vidíme zase, když se staví nevím, české dálnice, jak je jednoduché utratit miliardy, ale jako pak je problém, jako co za to máme. Že tam vždycky musí být nějaká zpětná vazba, aby ty zdroje nejsou nekonečné, když je utratíme někde, tak nemáme na něco jiného, takže musíme ekonomizovat ve všech aktivitách, a protože plýtvat je strašně jednoduché. A ještě plýtvat z cizích kapes, s cizími penězi, to je úplně nejjednodušší. Napadá mě slovo odpovědnost. Že ten trh přináší jako mnohem větší odpovědnost nejenom v tom, kolik utratím, ale i v té úvaze toho dobrého hospodáře. Toto je skutečně potřeba, toto počká. Trhy disciplinují, protože zase trhy to není nějaké bájné zvíře, to jsme my, to jsou jako, že já mám utratit mé peníze za vaši službu, jako já si to rozmyslím, já to zvážím a když uznám, a tohle dělá každý, čili tam je velká obezřetnost v tom, jak utrácím, protože jsem ekonomové by řekli v tvrdém rozpočtovém omezení. Jak vyplýtvám ty peníze, tak prostě pak mi někde jinde chybí. Stát tohle bohužel nemá. I když přerozděluje tolik, kolik přerozděluje. Lidé si to málo uvědomují, protože ty daně jsou jako hrozně složité, jejich spoustu a všemu, i co je daň, tak se daň neříká. Ale ta celková míra přerozdělování u nás se blíží 50%. Čili jako to půlku peněz, které někdo vydělá, jsou dány někomu jinému a ten je utratí. Takže 50% utrácí lidé, kteří si je nevydělali. To je prostě děsivé. Ta smithovská vize byla, že to bude nějaké jednociferná procenta. Kdyby to naopak bylo 100%, tak to k tomu vlastně říkáme, to je otrokářství, lidé pracují, všechno se jim vezme a pak se jim za to něco dá zpětně. My jsme tak jako na půl cesty. Já myslím, že to je tak jako trochu moc. A na tom je ještě zajímavé to, že když to bylo třeba před druhou světovou válkou, to přerozdělování dramaticky menší, tak zároveň existovala ve veřejnosti, jako existovaly jisté jako hodnoty typu,
prostě ta vláda neutratí víc, než kolik má. Jakože udělat deficit bylo zprosté slovo. Ano, ano. Dneska se skrze ty veřejné rozpočty přerozděluje mnohonásobně víc než předtím. A ještě se k tomu udělá sekera několik stovek miliard za korun. Posledních pár let to je velmi dramatické téma. A zase je to velký posun nejenom vůči době před druhou světovou válkou, ale je to velký posun oproti době před 10 lety nebo 15 nebo dva. Jako dřív tak nějak lidé chápali, že ta obezřetnost patří k tomu jako kapitalismu. Ale dnes to jsou ty natažené ruce a dejte mě to, protože já jsem důležitější než tamhle ten druhý. Tam pravda je, že ve chvíli, kdy mizí ta odpovědnost za to, jak si to udělám, nebo jaký budu mít vliv na to, co se děje, a zůstává tam jenom někdo jiný to má zajistit, tak vlastně nastává pozice sedím na zadku a brblám, protože teda toto mělo být udělaný líp a tohle to je mi nepohodlné. Ve chvíli, kdybych to musel zajišťovat já, tak sice budu třeba srovnatelně málo spokojený, ale budu vědět, proč to lépe udělat nejde. Budu mít mnohem hlubší vhled do té situace. Toto je ten dar té interpretace, kterou popisujete vy. To jsou disciplinující vlastnosti trhu, tedy jako dobrovolného rozhodování lidí, jak naloží s vlastními penězi. Mm-hmm. Tak dobře. 90. léta, privatizace státního majetku tehdejšího Československa a České republiky od toho 93. roku. Vy se na to, on je takový obecný trend dívat se na to jako na dobu velkého rozkrádání, ale já bych typl, že vy se na to budete dívat jinak. V 90. letech existovaly zákony proti krádeži, proti podvodům. A bohužel jako mnohdy nebyly aplikovány, protože ta doba byla hrozně dynamická. Nebyl to součást jako nějakého rozhodnutí nedělat to, ale jak se transformovala celá ekonomika a měnil se celý ekonomický systém, tak se děly věci, které by se dnes už snad nestaly. Protože nenajdeme žádný příklad obdobné země v podobné situaci, kde by to se dělalo nějak dramaticky lépe. Zkrátka, ten systém je živoucí, to nikdo nemá pod kontrolou. A najednou jako je to závod s časem a myslím, že je to takový jako krizový management, aby se nějak jakoby proplulo těmi jako zákoutími a posunuli jsme se na té cestě od té zcela postátněné ekonomiky k ekonomice, kde ten stát bude hrát roli menší. A já vím, že se psaly odborné studie na konci 90. let, kdy se to po těch pár letech zkoušelo měřit a jak zafungovala tahle privatizace a tamta privatizace a v téhle zemi a tam v té zemi. A já jako, proč ne? Ale já myslím, že dnes už máme větší odstup a můžeme se podívat na tu celou dobu a na to, jak se u nás žije. A my vidíme, že vlastně Česká republika je jako velký úspěch ekonomické a společenské transformace. Mm-hmm. A nejenom, že se nám daří lépe, a to takže výrazně lépe. To je bez diskuze, ano. Ale i když, a to třeba jsem včera zmiňoval na Vyšehradském fóru, když se podíváme na to, jak moc se ta naše ekonomika odstátnila, což měří takové mezinárodní projekty, jako je třeba Index ekonomické svobody, tak my vidíme z toho nejnovějšího, že Česká republika je 17. nejsvobodnější země na světě. Což je úspěch, protože před těmi 25 lety jsme byli někde jako 55. A ono to má své dopady. To není přehlídka krásy. To je to, že v těch svobodnějších zemích ten ekonomický systém lépe funguje. Je tam menší korupce, je tam jako větší dynamika, jsou tam větší investice. Zkrátka, já bych byl rád, abychom byli ne 17., ale první, ale tak nejsme, ale pořád v porovnání se všemi ostatními, možná s výjimkou Estonska, jsme prostě na naprosté špici. Myslíte ty středo- a východoevropské země? Ano. Jo. A jsme před řadou západoevropských zemí. Mm-hmm. Čili já myslím, že tohle je ten velký příběh. Prostě ekonomika kolabující na konci 80. let, postátněná se všemi těmi perverznosti ekonomickými, politickými a najednou jsme prostě úplně v jiném světě. Daří se nám dobře a když si to neskazíme, tak by to mohlo chvilku vydržet, ale jako víme, že tak jako ty krize
nebo respektive ta jistá nezodpovědnost typicky v tom vládním utrácení, která se za poslední roky jako stala realitou a zase nejenom u nás, ale tak to může ten růst té naší životní úrovně zastavit nebo přibrzdit, ale prostě podíváme-li se, jak kde jinde se dělaly velké ekonomické transformace, tak ty země jsou na tom hůř. Právě, to by mě zajímalo. Ono vůbec jako rozdávání nebo distribuce rozsáhlého státního majetku lidu je vlastně nesmírně komplikovaná věc, jak to udělat, aby to dostali do rukou nakonec ti správní, kteří se o to budou starat, kteří to nevytunelují, slavné slovo 90. let. Že? A jestli to probíhalo i v nějakých jiných zemích světa historicky a jestli tam jsou nějaké srovnatelné příběhy. Ty kupony se občas použily, víte, že v Rusku, v Estonsku a možná i jako v jiných zemích. A zase v porovnání třeba s Ruskem, tak se ukazuje, že u nás ta změna, ta transformace na vlastnění podniku někým jiným jako proběhla u nás jako lépe. A to takže výrazně lépe. S tím, že si musíme uvědomit, co byl ten počáteční jako důvod té kuponové privatizace. To nebylo, že se hned najde ten dokonalý vlastník. To bylo, já si to pamatuju v té době, ono to bylo fascinující i v tom, jaký to mělo jakoby edukační rozsah. Já si pamatuju, jak v televizi byly takové vzdělávací filmy o tom, co je to firma, co je to zisk. A my jsme to reálně neznali, nikdo nic nevěděl. A teď my jsme byli tehdy studenti na vysoké škole, teď jsme si pročítali jako ty kurzy v té kuponové privatizaci a teď jsme počítali ty různé, což nedávalo vůbec žádný smysl samozřejmě, ale zkoušeli jsme si, jak nás to v té škole učili, jako počítat si, jako jak ta firma je produktivní a tak dále, že všichni se hrozně učili. A samozřejmě politicky to bylo hrozně důležité, že jako díky tomu se jako ta transformace mohla pokračovat dál, měl to, další volby prošly s tím, že lidi byli nadšení, že se k ním přesouvá, nebo že získávají kontrolu nad, dostávají se do nějaké jiné jakoby hry, získávají kontrolu nad novými aktivy. Jako tohle všechno, myslím, bylo fajn. Jo. Že bychom jako dnes mohli kritizovat různé epizody toho procesu, zvláště následně, co se týká jako neprivatizace bank, jako jasně. Ale prostě ta ekonomika se odstátnila a ta ekonomika dříve či později začala fungovat. Bylo tam takové jako prohrábnutí, než se to jako dalo do pohybu. Byly tam kauzy, souhlasím, ale vlastně jsme v reálném světě, nejsme v laboratorních podmínkách. A že když na to odhlédnu teď, řeknu si tak, tam, kde jsme teď, tak nás ta cesta nakonec jako dovedla. To opravdu jako... A ty kauzy, to nebylo zabudováno v té transformační strategii. To bylo to, že najednou soudy nebyly schopny rychle zareagovat na nějaký nový typ podvodu. Jako to, často se říká, že ekonomové utekli právníkům nebo něco takového. Já to nemám rád, já myslím, že to vůbec není pravda. Jako ekonomové, kteří měli vizi nějaké transformace, tak věděli, že je potřeba rychle změnit vlastnictví, než se to rozkrade. A do toho fungovaly běžně soudy a kdyby chtěli, mohli soudit. Ale prostě vidíme dnes, jak fungují soudy. A tohle je o 30 let zpátky. Jo. To i kdyby, jako, myslím, ty dnešní soudy, kdyby soudili, než by to rozsoudili, tak ty aktiva by byly stejně vytunelovaný někde pryč. Jo. Čili to není jednoduchý. Já bych si taky přál, aby to všechno proběhlo hladce. Ale ten systém jako nikdo jako neřídí. Ten systém jako s tím se zatřáslo a najednou se to jako sype pod rukama a teď je potřeba zajistit, aby to nedopadlo jako v Rusku, že bude nějaký jako velký politický deal s oligarchy a že se jako zničí nějaký normální rozvoj a vývoj do budoucna. A to tady prostě nenastalo. Je to strašně dobře. Je dobře, že se k těm aktivům následně dostali zahraniční firmy, což zase, já myslím, kdyby bylo jenom jako ideální svět, tak by se to udělalo hned na začátku, aby zahraniční firmy si to koupily. A to bylo politicky nepřijatelné, protože a já si to jako dobře pamatuju, tady se proti tomu zvedala velká vlna odporu, protože se říkalo, no tak teď to přece
tady ti lidé trpěli a my teď, jako co rozdáme firmy jako německému a francouzskému kapitálu. Takže ta politika samozřejmě ty věci komplikuje, ale nakonec to stejně tak dopadlo, že ty firmy jsou vlastněny zahraničními firmami a je to dobře, protože to nás tady něco naučilo, to přineslo no, jako tu kulturu západní a je to strašně dobře. A víte, že vlastně ono to se ukázalo, že to bylo v mnoha ohledech neideologické, že například ty banky privatizoval Miloš Zeman a sociální demokracie, ne proto, že by si to hrozně přáli, ale protože ty banky byly na hranici bankrotu a oni věděli, že když je okamžitě jako nepřevedou někomu, kdo je dokáže provozovat, tak to by byla teprve katastrofa. Čili, že v té politice ty věci se dějou, když jsou vynucené. A protože to je trošku jiná hra, než naše jako teoretické přemýšlení o tom, jak bychom to udělali, kdybychom to mohli takhle zařídit. Ale takhle to zařídit nejde. To je dobrý, mě to baví, mně se to líbí. Ano, tam je hromada věcí, které si myslím je nesmírně cenné, obzvlášť v dnešní době si připomenout. A já se moc těším, já si rád čtu diskuze pod těmi videí, protože tam lidi jako nenadávají, ale diskutují. A zrovna to naše dnešní povídání si teda myslím, že to otevírá témat a témat k velkým diskuzím. Můžu otevřít poslední téma, ke kterého bych se rád dneska dotkl. Úplně chci vám dát jako úplně svobodu, úplně jako zapomeňte na akademický kontext vaší profesorské pozice a zkuste mi vykreslit vaši ideální představu, jak by mohla fungovat Česká republika. Jak by se to dalo krásně udělat, kdyby prostě, a fakt právě malujeme si to, jo? Že byste si namaloval právě tím stylem, kdyby to jako zázrakem šlo, tak jak by to vypadalo? No tak bylo by dobré třeba nemít inflaci 20%. No jasně, tak dobře. Pohled profesora Šímy na to, jak by ideálně měla fungovat naše země, je zvláštní bonus. Speciálně pro předplatitele a podporovatele na herohero.co/Petr Horký. Pro ostatní s dovolením přeskočíme 10 minut a jdeme si zpátky povídat. No. Že ty peníze, oni jako nepadají z nebe. Lidé ještě mají pocit, že ta vláda je takový jako Robin Hood, že bere bohatým a nějak to dává tím chudým, ale ono je to velmi často obráceno. Mm-hmm. Velmi často ti bohatí se dokážou jako dostat, jako vyhnout tomu zdanění a ještě velmi často si sáhnou na dotace. Tak když se třeba podíváte, jaké jsou, jaký jsou největší příjemci dotací třeba z Evropské unie, tak zjistíte, že to máte takhle seřazeny všechny české miliardáře a pak až je ten zbytek. Jo. Čili ono to jako v realitě takový jako Robin Hood obráceně, že se jako bere té střední třídě a ty peníze se přesouvají k těm lidem, co mají jako lepší právníky, lepší účetní, lepší advokáty a tím se dochází jako k zvyšování nerovnosti ve společnosti. Podobně, když je inflace, tak se tomu lépe vyhnou ti bohatí, než ti chudí. Zvyšují se rozdíly mezi lidmi. A pak se říká, podívejte, ten kapitalismus, ono nám to nefunguje, zvyšují se rozdíly mezi lidmi. Musíme posílit vládu, aby si zahrála na Robina Hooda. A vláda zase dělá Robina Hooda obráceně a jako bere chudým a dává bohatým. Dítě to jako perverzní. To je dobrý. Ty jste to dobře rozhodnul. Můžu vás poprosit na závěr, že byste řekl 4-5 knih, sám jste řadu knih přeložil, aby byly v českém prostředí k dispozici českému čtenáři. Co byste řekl, co si tak má přečíst člověk, kterého to třeba zaujalo a řekl si, no jo, ono to fakt má hlavu a patu, já bych chtěl vědět víc. Co byste doporučil za knihy? Tak krásné knihy, jako úvod do ekonomie, třeba slavná kniha Henryho Hazlitta, která se jmenuje Ekonomie v jedné lekci, velmi čtivé, populární. Když chceme knihy, které nám jaksi obhajují to tržní hospodářství, tak já jsem spolu překládal vlastně asi nejlepší knihu tohoto typu, což je kniha od Ludwiga von Misese, která se jmenuje Lidské jednání. Máme dvě. Můžeme, kdo nečetl, tak se může podívat na knihu Friedricha Augusta von Hayeka, který dostal Nobelovu cenu za ekonomii a jeho populární vlastně knihu Cesta do otroctví. Ano. To máme tři. Ne, jestli řeknete, tyhle tři stačí a je, tak nemusíte vymýšlet další. Já vím spoustu dalších knih, ale tak jsou ty velké klasiky. Ono je to překvapivé a trochu tedy děsivé, že když si člověk čte i třeba toho Adama Smitha, jeho Bohatství národů, tak najednou zjišťuje, že to, s čím on bojoval, s tou jako hloupostí a krátkozrakostí toho předchozího merkantilistického systému, který byl založen na těch razících a povoleních a nejrůznějších licencích, tak ono je to vlastně tady s námi pořád. A což nám pak ukazuje, trošku je to smutné, že už jsme si to nevyřešili, když je to tak jako jasné, ale zároveň nám to
jako ukazuje, že má cenu číst staré knihy. Že no, zkrátka, tak máme čtyři, tak tu pátou ještě dáme Bohatství národů a nám směs. A pak bychom mohli, no kdyby někdo chtěl knihu, která ukazuje, že můžeme, no ta se nepočítá, ta už byla. Tohle o té jsem mluvil, ano. Ta už jste mluvil. Ale taková jako třeba radikální kniha o tom, že vlastně ten trh může poskytovat všechno a nejenom stavět silnice, ale klidně i poskytovat služby jaksi soudní a dodávání bezpečnosti, tak v tomhle na to je výborný autor, kterého já jsem překládal, který se jmenuje Mary Rothbard a česky máme knihu třeba Etika svobody. Skvěle. Já vám mnohokrát děkuji. Mám tady pro vás takový malý dárek. Já mám sousedu s bušpenama a mám tady jako houseboat vygravírovaný na cesty, na čaj, na pití, do auta i do batohu. Děkuji. Díky moc, buďte zdrav. Děkuji vám. Vy též, děkuji za pozvání. Díky za poslech, díky za vaši ochotu debatovat, pracovat na sobě, tříbit si názory, pracovat na lepším světě, který bez toho, že ho budeme chtít pochopit, nevznikne. Díky taky za každou konstruktivní debatu, klidně i nesouhlasnou, dole pod videem. Jestli mě a mému týmu chcete nějak pomoci, dejte like anebo odběr, tím vám neutečou další epizody. Pokud chcete slyšet bonusovou část rozhovoru, pokud chcete mít vliv na výběr mých hostů anebo se s nimi i se mnou společně setkat, pojďte na herohero.co/Petr Horký. Díky všem, co v tom jedou se mnou. Ahoj příště. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.